dostali do rukou informace od známého historika a badatele Olega Rečáka, který ve své době pobíhal na území Tišnovského kraje a zabýval se zde kartografií. Ten přišel jednou s velice zajímavou informací, která se týká slavné Koželužské uličky, kterou pečlivě zaměřil a zakreslil do map. Mimochodem, ulička je 49 metrů dlouhá a ve svém nejužším místě měří jen 77,5 cm. Toto ale není ta ona zajímavost. Zajímavá je pověst, kterou se mu povedlo zjistit a která dosud nebyla nikde publikována a i obyvatelům Tišnova není příliš známá. A právě o tuto pověst by se chtěla i naše společnost Bergvideo s vámi podělit. Takže jak to celé bylo? V historických knihách a vyptáváním staroosedlíků jsem se dozvěděl o pověsti, která se týká Koželužské ulice. To, že ulice v Tišnově se pojmenovávaly podle řemesel, která v nich sídlila, je všeobecně známo. Například v Šecovské ulici sídlili ševci, na Mlynářské mlynáři a v Koželužské ulici Koželuhové. Mimochodem stále ještě přemýšlím o vzniku názvu ulic Brněnské, ale o tom budu mluvit někdy příště. Já se chci věnovat třetí zmiňované ulice, a to Koželužské. A kdo je to vlastně Koželuh? Úkolem Koželuha je zpracovávat všechny druhy kůží fyzikálně, chemickými i mechanickými způsoby. A co se tu tedy vlastně stalo? V blízkosti naší uličky byla umístěná Koželužská dílna, ve které mimo jiné pracoval i mladý tovaryš Ondřej. No a jak už to tak bývá, zakoukal se do sličné rychtářovy dcerky Elišky. Bylo mu ale jasné, že prostý tovaryš není vhodná partie pro rychtářovu dceru. Láska však nehledí na postavení a po několika náhodných setkáních si mladého urostlého tovaryše všimla i naše Eliška. Setkání, kdysi opravdu náhodná, se nyní stávala častějšími a brzy oběma bylo jasné, že se narodili jeden pro druhého. Jednoho dne jim štěstě napřála a setkali se, i když jen na krátký okamžik, v ústraní u Tišnovského náhonu. Ona si tam šla natrát kytici kvítí a on tam byl pro vodu pro svou dílnu. Ondřej si po chvíli dodal odvahy, když viděl, jak na něj Eliška cudně pokukuje, a s lukoucím srdcem jí navrhnul další zkusku. Ta proběhla kdesi v polích za Tišnovem. Po ní následovala další a další a další a z mladých lidí se záhy stali mlenci, se vším všudy. Stalo se však co se stát muselo. Jejich vztah na takto malém městě nebyl možné utajit a brzy se řeči donesly i k Eliščiným rodičům. Rychtář postavil před dceru jasnou volbu. Buď to Ondřeje opustí, nebo odejde do kláštera. Eliška si však postavila hlavu a raději, že prý se se svým milencem uteče a bude žít někde v chudobě, ale šťastně, než poslechnout své rodiče. Rychtář na oko souhlasil, ale již v tu dobu měl v hlavě plán na odstranění Ondřeje z jeho života. Doba byla drsná a tak netrvala dlouho a místní hrobník měl zase práci. Eliška ztrátu svého milého velmi těžce nesla. A co teprve, když zjistila, že jejich láska a tajné schůzky nezůstaly bez následků. Bylo to na ní opravdu moc. Svého milého pohřbila, rodiče ji odvrhli, jí čekal v lepším případě život v klášteře či někde potulné žebračky. Nemůžeme se tedy divit, že jí jednoho rána našli ležet mrtvou pod radniční věží. Ale ani po své smrti její duše nenašla klid. Stále se schází se svým milým a hledá jej po Tišnově. Od té doby bylo již mnoho Tišnováků svědkem toho, jak jakási tajemná postava mladé dívky vychází z Koželužské ulice s kytici květů. Odtud projde městem kolem radnice, kde se pod věží na chvíli zastaví, a pak pokračuje na starý hřbitov, kde kytici vždy položí na jedno a to samé místo u zdi hřbitova. Tato pověst závěrem říká, že kdo zjevení této dívky uzří, prožije v životě šťastnou a naplněnou lásku. Já vám děkuji.